Nedávno jsem přednášela o vztazích a intimitě na nádherném Healing Festivalu a jak to někdy dělávám, tak jsem se i tam v jednu chvíli zeptala, kdo z vás jste měli takové rodiče, že jste si říkali, wow, tak jak oni spolu žijí, takový vztah bych jednou chtěl či chtěla mít taky. Je tam tolik lásky, tolik laskavosti i tolik radosti a vášně, že mě to hluboce inspiruje. No a z několika stovek rukou se jich zvedlo pár, což je běžná statistika, kterou vidím. Je to opravdu pár rukou na stovku účastníků. No já jsem pokračovala dál s tou přednáškou a když jsem skončila, tak za mnou mimo jiné přišla i jedna dívka a říká, já vám chci moc poděkovat. Vy mě neznáte, ale mý rodiče k vám před lety začali jezdit na kurzy. A díky tomu já jsem dneska mohla být jednou z těch, kdo zvednul ruku, když jste se ptala, kdo by chtěl mít jednou takový vztah jako rodiče. A mě se to velmi hluboce dotklo. I jsem věděla, o kom mluví. A ona říkala, já nezapomenu, když poprvé byli na kurzu, když poprvé jeli na víkendový retreat pro páry a vrátili se domů. Mě přijeli domů jiní rodiče. Mě to dojelo k slzám. Já musím říct, že to bylo snad poprvé, co mi někdo řekl o efektu nebo o té proměně z pohledu tehdy ještě dítěte, jak moc to pro ní znamenalo a ona v té době musela být ještě dítě nebo mladá, velmi, velmi mladá dívka, dítě a měla tuto zkušenost tak hluboce ukotvenou. A tahle moje zkušenost byla o to hezčí, že o několik málo hodin později já jsem postávala na jiném místě v rámci festivalu, poslouchala jsem koncert, který tam byl a přišla za mnou starší dáma a říkala, já vám chci poděkovat. Já mám dvě dcery a obě byly v průběhu let u vás na kurzu pro páry se svým mužem. A velmi jim to pomohlo. No a já jsem byla dojatá ještě víc. I v tomto případě jsem věděla, o koho se jedná. A velmi se mě to dotklo u srdce. A sdílím tato slova i s vámi, protože vím, že v současné době je z pohledu společnosti i legislativy poměrně snadné odcházet ze vztahu. Je to v podstatě historicky nebývale snadné. Když se podíváme na desítky a stovky let zpět, tak nebylo úplně jednoduché odejít ze vztahu a už vůbec nebylo jednoduché odejít z manželství. Jednak, když se podíváme historicky zpět, tak tam byly ekonomické svazky, rodové kšefty, jo, že šlo o spojení rodů, byla tam vůbec nutnost být spolu i kvůli přežití ekonomicky, plus tam byla ta společenská stránka, že kdo by ze vztahu odešel, tak byl v podstatě na okraji společnosti. Ta společnost takové lidi vyčleňovala, zejména pokud ten člověk byla žena. A v tomhle ohledu my jsme velmi pokročili a jsme svobodní a je to dobře, protože v téhle souvislosti vznikalo i mnoho tyranie, mnoho skutečného utrpení. Plus tady byl ten ekonomický důvod, abychom jako rodina přežili, abychom vůbec si poradili. No tak tohle do velké míry odpadá a dnešní společnost nevyvíjí tak obrovský tlak na ty, kteří chtějí odejít ze vztahu nebo i z manželství. A i ekonomicky, i když to nemusí být vždycky úplně jednoduché, ale dá se to zvládnout. Málo kdo by se dostal na pokraji, jako nikdo se neocitá v
ohrožení přežití, jo? Že by někdo jako vyhladověl. Protože v současné době žijeme v prostoru, kde máme přece jenom určité, alespoň základní sociální jistoty, a tak nám nehrozí naštěstí v naší společnosti, že bychom zemřeli hlady, jo? Nebo že bychom se ocitli úplně bez přístřeší a podobně. No a tím pádem zůstávat ve vztahu je volba. A navzdory tomu, že je někdy z pohledu společnosti a legislativy snadné vztahy opouštět, tak emocionálně to snadné vůbec, ale vůbec být nemusí. A zatímco jsou takové rozchody a rozvody, kdy ukončení vztahu, navzdory tomu, že není úplně lehké, ve výsledku může být velmi osvobozující a přínosné, ale také jsme svědky, když ne ve svém vlastním životě, tak to třeba uvidíme u přátel, mnoha takových rozchodů a rozvodů, které jsou vleklé, které jsou bolavé, kdy se vynoří takové emocionální peklo, které často ani jeden z těch dvou nečekali. Kdy se začnou objevovat emoce, smutku, vzteku, zášti, a někdy to trvá měsíce a někdy to trvá roky. Obzvlášť pokud ve vztahu jsou třeba ještě děti. A to, co jednou byla láska, tak se najednou překlopí do vzteku, do, dalo by se říct, až nenávisti, ale je to spíš ta druhá strana mince, protože o co víc tam bylo té lásky plné vášně, o to víc tam pak může být i té temné strany. A tohle někdy nebývá očekáváno. A je to složitější, pokud ve vztahu máte děti, pokud musíte i nadále třeba řadu let řešit, jak si je budete předávat, kdo se s kým bude kdy vídat. A pravděpodobně i vy, jako já, máme v okruhu přátele, kteří řeší takové složité situace, kteří třeba i po mnoha letech od rozvodu jeden z partnerů, či oba dva, si dělají na schvály, když si třeba mají víc vstříc v tom, že hele, já mám mít dítě od pondělka, ale hodilo by se mi, jestli by to nešlo od úterka. Ne, nešlo. Jo? A nebo naopak, hele, chtěla bych děti vzít někam na dovolenou. Nevadilo by ti, že bychom se vrátili o den později? Vadilo. A no, možná takové situace znáte i vy, když ne ze svého života, tak minimálně možná někoho takového znáte, kdo něco podobného prožívá. A já lidem pomáhám ve vztazích už přes 20 let a určitě netvrdím, že by za každou cenu vždycky všichni měli zůstat spolu, ale tvrdím, že v překvapivě mnoha případech by to tak být mělo. Že z toho, jak já vidím rozchodovost, rozvodovost, tak saháme po takovém v uvozovkách řešení až zbytečně moc často. A moje soukromá statistika je, že zhruba 80% z těch, kteří se ocitají na pokraji toho rozchodu nebo rozvodu, a nebo pak i udělají ten další krok k rozchodu a rozvodu, tak by krásně mohli zůstávat spolu, kdyby věděli jak. A v podstatě říkám, že jako společnost nejsme dobře vzdělaní ke kultivaci vztahů, a kultivaci intimity a kultivaci sexuality v našem životě. Naše vzdělání a naše připravenost do této oblasti bývá vysoce podprůměrná. Co to může změnit, je, pokud máte dobrý vztah u svých rodičů. Protože vy to odpozorujete, vy to odkoukáte. Vy to odkoukáte, jak se dělá vztah. Odkoukáte, jak oni se spolu baví. Odkoukáte, jak překonávají krize a neporozumění. Odkoukáváte, co se děje po hádce. Jo? A zažijete třeba jako dítě své rodiče pohádané, rozhádané. A co se děje pak dál? Nemluví spolu hodinu, dvě, dva dny. Dělají si na schvály, uráží se, nebo když se pohádají, udělá jeden či oba z nich vstřícné gesto, jak se ten vztah znovu dá podpořit,
když jsme se pohádali, když jsme se odpojili, když jsme se urazili, když jsme zranění. Tohle je velmi důležité. Jak měli vaši rodiče nastavenou intimitu? Dotýkali se, objímali se, měli radost ze vzájemného doteku, radovali se z tělesné výměny, a nejenom v době, kdy vás plodili, ale i po dalších 10-20 letech, a nebo ne. A to, co je nastavené pro rodiče doma, se do velké míry stává i naším určitým kódem a takovým jako kdyby ukotvením toho, jak vypadá domov, jak vypadá láska. No a my pak máme tendenci vytvářet podobnou dynamiku ve svých vlastních vztazích. To znamená, že máme tendenci přitahovat podobné partnery do svého života, se kterými můžeme vytvořit podobnou dynamiku jako rodiče. A současně v rámci toho vztahu, skrze to, co děláme i co neděláme, co říkáme i co neříkáme, a co si myslíme, co cítíme a co vyzařujeme, podporujeme určitou dynamiku v tom vztahu. To znamená třeba buď komunikaci nebo nekomunikaci. Hádavost nebo klid. A tak dále, a tak dále. No a tady vám asi dochází, že ty kódy pro utváření vztahu pro mnoho z nás z té původní rodiny nebyly úplně ideální. Pro mě to jednoznačně platilo. Moje maminka se dvakrát rozváděla, třikrát vdávala. Obě babičky byly rozvedené. A u jedné prababičky netuším vůbec, ale ta druhá s pradědou, kdyby to tehdy bývalo běžné, tak se pravděpodobně rozvedli taky. Ale vydrželi to. To byla 30. léta, pak přišla druhá světová válka, lidi měli jiné starosti. A navíc ještě v 50. letech nebylo tak snadné se rozvést, tam se rozváděly ty moje babičky. Museli jste mít rok na rozmyšlenou, než vás rozvedli. Rok na nápravu. Což není špatný koncept, pokud nežijete ve vztahu, kde se vyloženě trápíte, nebo kde je dokonce násilí a podobně. No a s tím se dneska už nesetkáváme. Každopádně tím chci říct, že v mém rodu v podstatě ten kód toho šťastného partnerství úplně zakotvený nebyl. A možná i proto jsem ve 20 letech začala jezdit na kurzy, abych se něco naučila o sobě, o sexualitě, o svém těle, o svých pocitech. V podstatě mě tam dovedla tehdy touha zlepšit sexuální život s partnerem, se kterým jsem byla tehdy. Protože jsem měla takové tušení, že v tom sexu přece musí být něco víc, že to musí být nádherné a tak dále. A tam začala moje vědomá cesta učení se. A já musím říct, že zejména v průběhu mládí, ale v podstatě až do teďka, jsem úplně hladovým způsobem doplňovala to, co nejenom mě, ale i v tom našem rodovém systému nějak chybělo. Četla jsem knížky, studovala jsem psychologii, různá odvětví, terapie. A pak jsem začala jít na semináře, kde se pracovalo i s tělem a sexualitou. A navštívila jsem desítky různých učitelů, nejenom zde u nás, ale v mnoha zemích v Evropě, ve Spojených státech, v Asii. A zkrátka, ve 20 letech jsem odstartovala neskutečně intenzivní cestu osobního rozvoje, což po několika letech začalo postupně krystalizovat i do mé současné profesní dráhy. To jsem samozřejmě na začátku ještě úplně netušila. A začalo mi to ale v první řadě měnit můj vlastní život. Začalo to měnit kvalitu toho, jak přistupuju k sobě, i jak tvořím vztahy, i jak vnímám sexualitu a kultivuju. A nepochybně mě to obrovským způsobem podpořilo a navzdory tomu, že to nemělo třeba ten efekt, že bych zůstala s tím partnerem, se kterým jsem byla tehdy ve 20, protože to mělo další souvislosti, my jsme měli vztah na dálku a tak dále, ale my jsme zůstali dobrými přáteli po rozchodu a on se svou přítelkyní v pár měsíců po našem rozchodu měl novou dívku a přijel spolu s ní na jeden z prvních kurzů, které jsem v té době vedla.
a říkal, hele, tohle jsou dobrý věci a chci, aby ona se to naučila taky. Takže já věřím, že jsem se hodně o vztazích naučila a že se to propsalo do mého života. A taky jsem přesvědčená, že takový typ učení ve smyslu sebepoznání a poznávání jeden druhého potřebujeme téměř všichni, protože není úplně samo sebou vědět, jak se kultivuje vztah, jak překonávat krize, jak překonávat nesoulad, jak funguje muž, jak funguje žena, jak to udělat, aby nás to v sexu dlouhodobě bavilo a nejenom, že na začátku tam je nějaká jiskra v lepším případě a pak samozřejmě po letech to jde dolů, to se v naší společnosti tak jako traduje, že to je jasná věc, že to přece vychladne. Ale proč? Proč? Proč by to mělo chladnout? Když víte, jaké principy v intimitě využívat, tak naopak můžete čerpat z toho, že i vaše sexualita zraje jako víno. A má to svou krásu, když sdílíte intimitu s člověkem, se kterým se znáte těch 20-30 let, samozřejmě za předpokladu, že spolu nepřežíváte jako dva spolubydlící, kteří se jeden druhému uzavřeli a jenom si tak jako jedou tu svou linku, ale za předpokladu, že v těch desítkách let kultivujete svůj vztah, kultivujete intimitu na úrovni duše i těla, kultivujete zájem jeden o druhého, stále se zajímáte o toho druhého, stále sdílíte z hloubky sebe, o svých pocitech, o svých potřebách, o svých přáních, o svých touhách. Nebojíte se, když je třeba jít i do nějakých konfliktnějších témat a ohradit se, jako pojmenovat něco, co vás ruší, co vás bolí, co byste potřebovali jinak. Nestrkat předtím hlavu do písku, protože je to nepohodlné komunikovat. A naopak zase neštěkat jenom na toho druhého, protože se mi něco nelíbí, ale mít i určitou míru sebereflexe a zodpovědnosti za to, co prožívám a jakým způsobem to vyjadřuju. A jak to udělat? Abychom v sobě nedusili své pocity a abychom je současně nevyjadřovali způsobem, který je pro vztah destruktivní, pro toho druhého zraňující. A to všechno jsou důležité životní dovednosti, ve kterých se stále znovu a znovu můžeme rozvíjet. Další, co je důležité pro vztah, je i to, že jednak mezi sebou máme určitou míru důvěry a bezpečí, ale současně potřebujeme i určitou kapku dobrodružství. Potřebujeme něco nového a potřebujeme růst a rozvíjet se. Co to znamená? Může to znamenat, jezdíme na nová místa, poznáváme nové lidi, zapojujeme se do nových aktivit, protože jako lidé máme potřebu něčeho nového, máme potřebu objevování a také máme potřebu růst a rozvíjet se. A pokud ten vztah se zakonzervuje v určité podobě, která sice byla dobrá před pár lety, ale měla by zůstat pořád stejná, tak nás to tam taky nebude po nějaké době bavit. No a o to všechno můžeme ve vztahu pečovat. Já musím říct, že potkávám lidi opravdu v nejrůznějších fázích vztahu, jak ty, kteří jsou takový vědomí a říkají si, tak máme se rádi, ale pojďme to ještě kultivovat, pojďme objevovat, co dalšího krásného spolu můžeme zažít. Pojďme rozvinout naši sexualitu do větší hloubky, pojďme se spolu ještě víc radovat a pojďme se postarat o to, ať i ve vztahu rosteme. Tak potkávám dvojice, které jsou v tom, zní to hrozně, ale dalo by se říct, posledním tažení. Jo? A jakože rozvádíme se, už nám nic nepomůže, ale je tam ještě taková malinká špetka naděje, že by něco přece jenom ještě mohlo pomoct. A tahle maličká část způsobí, že ti dva třeba přijedou na kurz pro páry. A já jsem viděla v tomhle prostoru už mnoho v uvozovkách zázraků. Jo? Od těch, kteří říkali, nám už nic nepomůže, v manželský poradě nám řekli, že jsme nekompatibilní, sexuolog nám nepomohl,
Nevíme kudy kam, hádáme se už několik let, nebo nemluvíme spolu x let, nebo nespíme spolu x let. A takže jako ještě jdeme zkusit tenhle víkend, jestli náhodou, a prostě pak už to odpískáme. A nezřídka zjistí, že pod povrchem té určité lhostejnosti, odcizení je spousta citu. A že to bylo jenom zakryto skrz určitou bolest, zranění, jo, jako když to dáme pod pokličku, abychom sami sebe otupěli vůči tomu, co nás bolí. A když se ta poklička nadzvedne, tak se teda vyvalí to bolavé, to smutné, to frustrované, ale zraněné v nás. Ale díky tomu se rozpohybuje naše energie. My se dáme do pohybu a současně se otevírá naše srdce, ožívá naše duše a ožívá naše tělo. Takže najednou dostáváme do hry opět city i sexualitu, sexuální živost, vášeň. A k tomu skutečně v mnoha, tvrdím snad ve většině případů, potřebujeme nadzvednout to víko něčeho, o čem jsme si říkali, a to je nepohodlné, to je bolavé, do toho nebudeme šťourat. No jo, jenže když takhle sami sebe uzavřeme, zakonzervujeme, přestaneme komunikovat, tak ten vztah začne odumírat, sexualita začne odumírat, pocit duševního propojení začne odumírat. A tak, možná teda už tušíš, kam mířím, ta cesta k oživení, prohloubení vztahu mnohdy vede přes takový prales nepohodlných emocí, ale když je to s odhodláním, že tam budeme v laskavosti vůči sobě i vůči tomu druhému, a že sice ještě úplně nevíme jak, ale máme chuť se jeden druhému otevřít. A metodou krok sun krok jdeme vlastně zpátky k sobě, dotekem, slovem, sdílením svých pocitů a přitom praktikujeme neobvinování se a praktikujeme i to, že se učíme o druhém, o tom třeba, jaké on či ona mají rádi doteky, protože i tam velmi často chybujeme, dáváme tomu druhému to, co bychom si přáli pro sebe a ono to mnohdy nesedí. Takže zkoumáme, učíme se, zapojujeme sebereflexy, jsme zvídaví a tak skutečně můžeme ten vztah otočit 180 stupňů. A z toho, co vypadalo jako rozchod, rozvod, v mnoha případech, a byla jsem toho očitým svědkem, a nejenom pro tu chvilku toho víkendu, ale mám to vlastně podpořeno i časem, že vím, že ten vztah trval dál dalších mnoho a mnoho let, protože ti lidé se nám vraceli na kurzy, vraceli se na 10denní výcvik Kortáč, vraceli se na další semináře mužské, ženské, takže s mnoha vlastně máme kontakt třeba i v průběhu let, a nebo se třeba nevraceli tak intenzivně, ale najednou po x letech jsme se někde potkali a taky jsem se dozvěděla něco v duchu děkuju, nám se tehdy změnil vztah, nám to zachránilo manželství a od té doby to máme jinak. A zatímco vím, že tohle nemusí být realita úplně, úplně pro každého, tak je to tak extrémně častá realita pro mnoho vztahů, že to s váma fakt sdílím, protože někteří z vás, kdo se díváte, možná jste i v nějaké bolavé situaci, která se týká vztahu, nebo jste to prožili v minulosti a víte, že to nedopadlo úplně dobře, a nebo máte obavy, jak se bude váš stávající vztah rozvíjet dál a bojíte se, abyste nedělali stejné chyby a nemělo to podobně bolavé konce jako nějaký předchozí vztah, tak vám přináším tato slova, abych vám otevřela ještě i další perspektivu. Že se skutečně můžeme o vztazích a intimitě učit. A já vím, že mnoho lidí řekne, ach, to je blbost, buď to tam je, nebo to tam není. A je skvělé, když tam jako něco je, když tam je nějaká chemie, porozumění, pocit propojení duší a tak dále. Ale není to všechno. A nepochybně i vy znáte, když ne od sebe samých, tak zase v okruhu vašich lidí, příběhy těch, kteří měli mezi sebou mnoho chemie, mnoho vášně a nebyli schopni spolu žít. Nebyli schopni spolu vydržet. A, takže to není všechno. A opravdu
To, jestli vztah dlouhodobě bude krásný, láskyplný a šťavnatý, není otázka pouze počáteční chemie, ale je to skutečně otázka našeho přístupu, postojů a postupů, které ve vztahu uplatňujeme. A tam je důležité dívat se jak na úroveň vztahu, jak přistupovat k druhému, jak komunikovat, jak se dotýkat, jak zacházet s krizí, jak zacházet s negativními emocemi, jak podporovat vztah, aby šel do hloubky, jak sdílet do hloubky, jak se stále zajímat jeden o druhého, jak se spolu rozvíjet a tak dále. Tak je pro vztah důležitá i ta rovina péče o sebe, protože vztah není všechno. A tak spolu s tím, jak pečujeme o vztah, pečujeme ale i o to, abych i já byla spokojená, v sobě ukotvená, nasycená, naplněná tím svým vlastním životem. Aby to nebylo tak, že ten druhý mi jenom zacpává určitý pocit prázdnoty a kdykoliv ve vztahu vznikne mráček nebo se ten druhý oddálí, tak mám pocit, že se mi hroutí svět, že je v mém životě pusto prázdno a tak dále. Jo, čím víc dáme pozornost do péče o sebe v tom jako ne sobeckém, ale velmi moudrém slova smyslu, pochopení, že já jsem zodpovědná za to, abych se v životě cítila dobře, abych se ve svém těle cítila dobře, abych byla spokojená se svým životem, abych byla spokojená a naplněná s tím, co dělám, tím, co nedělám, abych vstávala s dobrým pocitem a tak dále. A to neznamená, že bychom neprožívali nějaké životní krize, smutky, ztráty, to i k životu patří, ale ten základ by měl být pevný a čím pevnější máme základ, každý sám pro sebe, tím snazší je pak pro nás i ta kultivace vztahu. Tím pevnější můžeme být, když třeba ten druhý prochází nějaké náročnější období a může být i nevrlý nebo odtažitý a vlastně to s tím druhým partnerem nemá nic společného. No tak když nemám tu oporu v sobě, tak z toho budu nervózní, budu si říkat, co se děje, a začnu se na druhého zlobit a tak dále, nebo si to budu vztahovat, začnu se na sebe zlobit, začnu si vyčítat, že něco dělám špatně. Ale když máme zdravě nastavený základ, určité sebepéče, laskavosti vůči sobě, respektu vůči svým pocitům, potřebám a tak dále, a žiju to, co mě baví, tak i to, když partner prochází náročnější období, nebo partnerka, tak najednou není konec světa. A i tomu vztahu to velmi pomáhá, protože on či ona si mohou projít to své období a my tam můžeme být jako podpora pro ně, anebo i ne, nebo jim jenom dáme ten prostor, což někdy bývá to nejlepší a pak se zase potkáme už na další úrovni. Tak to mi přišlo dnes pro sdílení s vámi. A pokud by vás zajímalo, jak prakticky to uchopit, to, o čem teďka mluvím, tak takový rozcestník pro podporu vztahu, když byste chtěli zažít i to, o čem jsem tady mluvila, ty téměř až zázračné vztahové přerody, to byla řeč o kurzu pro páry. Většinou. Víkendový retreat pro páry, kurz pro vztahovou podporu, vztahovou inspiraci, vztahovou změnu, kde se díváme na komunikaci, na vyjadřování i přijímání emocí a na kultivaci sexuality z dlouhodobého pohledu. Tak, aby to bylo pro oba krásné, aby to nebyla povinnost, aby to nebylo frustrující, aby nebyl frustrující ten prožitek jako takový, anebo aby nebylo frustrující, že žádný intimní prožitek není. Jak se dělá sex v dlouhodobém vztahu, tak aby se rozvíjel. Tak i to je jedno z témat retreatu pro páry. Retreat můžete prožít nejlépe naživo, že fyzicky přijedete. Přijedete na víkend, necháte za sebou svůj každodenní život a máte víkend pro sebe. Pokud máte děti, rozdáte děti. Pokud máte kojené děti, někdy občas účastníci přijedou s hlídačkou a dítě tam mají na kojení, i když by bylo pravděpodobně ideálnější, aby tam byli jenom sami dva pro sebe, ale někdy to zkrátka nejde a i tak je dobré tam být, i když je to trošku limitovanější.
a miminko je tam s nimi, ale i tak je to důležitá podpora pro vztah. To je jedna forma účasti. Pak je další forma účasti, které říkáme virtuální, a to je možnost zapojit se do přímého přenosu tady toho kurzu a dívat se z domova přes Zoom. A je tam možnost i v reálném čase pokládat otázky do komentářů a vlastně být zapojení do toho dění na kurzu. Ideálně si to projít ve stejném rytmu, to znamená udělat si doma víkend jenom pro sebe, pokud to jde. A pokud to nejde, a kdy třeba máte doma ty děti a nedají vám tolik času, nebo jeden z partnerů musí do práce a podobně, tak v té virtuální podobě vy pak můžete čerpat i ze záznamu. Ten záznam bývá na 6 a někdy 8 týdnů. A můžete si tak doplnit jednotlivé části a procházet si to postupně doma. Někdy je silné už jenom to, že si to poslechnete, ale samozřejmě je mnohem silnější, když jdete do praxe, protože dostáváte v průběhu víkendu mnohá cvičení. Současně u toho virtuálního retreatu se někdy stává i to, že se zapojí třeba jenom žena nebo jenom muž. Buď to proto, že druhý partner zrovna je v práci, nemůže, stará se o děti a tak dále. Někdy i proto, že druhý partner se nezajímá, a nebo jenom trošku si tak jako jedním ouškem něco poslechne, a nebo se do toho zapojí i někdo, kdo zrovna ve vztahu není, ale říká si, chci se naučit něco do budoucna. Tak i tohle je možné. A pak je třetí možnost, třetí formát, to je online kurz Tajemství šťastného vztahu, který neprobíhá naživo, je to předtočený kurz, který jsem vytvořila a který vy si pak procházíte svým vlastním tempem. Takže i to je možnost. Nikdo nemůže říct, že by neměl čas, že by neměl prostor, a za mě je velmi důležité si to vytvořit. Pokud vás zajímá ta cesta té osobní podpory, tak já jsem před 4 lety pro ženy vytvořila program Láska je tvůj zdroj, což je online cesta s mou podporou, kde odpovídám na otázky a tak dále. A velké laskavosti vůči sobě, cesta sebepoznání, cesta léčení toho, co v našem životě nebylo úplně ideální. Je to zkušenost, která je neskutečně posilující, ukotvující, podporující, láskyplná a navrací ženy do jejich vlastní podstaty, do jejich vnitřní síly, do lehkosti, do šťavnatosti, do zářivosti. A v podstatě díky tomu, že žena odkládá to, co způsobilo, že v životě zářit přestala a podlehla nějaké tíze. Takže tohle všechno v průběhu kurzu odkládá, to odpadá, aby se ona rozvinula do větší záře a začala být i víc přitažlivá. Nejenom pro muže, ale i pro další okolnosti svého života, které jsou velmi v souladu s ní. A i toto stojí za to si projít. A někdy je to to, po čem žena sáhne, když třeba v první řadě se snaží řešit vztah, ale má tam partnera, který říká, jestli ty chceš řešit vztah, tak si ho řeši, já nic řešit nebudu. A i tohle je velmi vhodný krok, ať už ve spojení s tím partnerským kurzem nebo sám o sobě. A je to orientováno nejenom na vztah, je to orientováno na sebepoznání a vlastní životní spokojenost, do které je důležité investovat svůj čas, svou pozornost, svou energii, ať jsme v jakékoliv fázi života, ať nám je 20 nebo klidně i 80. Tak to jsou asi takové cesty, na které bych chtěla posvítit nejvíce, jejich ještě víc v tom mém světě, ale tohle jsou takové hodně důležité kroky, které můžete začít dělat hned teď. A tak vám přeju, ať i kdybyste nepodnikli nic dalšího, ať vás aspoň tohle video nějakým způsobem inspirovalo, pokud jste dost poslouchali až sem, tak ať si z něj odnesete tu nejlepší možnou inspiraci do svého života i do svých vztahů a přeju vám, ať svůj život i své vztahy, nejenom s partnerem, ale i s dalšími lidmi ve vašem životě, prožíváte v té největší radosti, lásce a naplnění.